Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané Š2 v prvním cvičení, kde jsou další interaktivní cvičení. Pojďme se na ně podívat. Poslouchejte. Koš. Kde je napsáno slovo koš? Pastelku, barvičku nahoru. Tady. Koš. Rozumíte? Jdeme pokračovat. Lak. Kde je to napsáno? Zase červená lak. Vít. Vít. Zelená pastelka ve vašich rukou. Šíp. Šíp. Kam. Kam? Vak. vak Duck. Tak. tak pes pes mak mak Look. luk Výborně pochvala od Agátky. A další interaktivní cvičení. Tak znovu dobře poslouchejte a potom mě po písmenech to slovo nadiktujete. Šok. Kolega říkal šok. Mhm. Mhm. A to poslední? Výborně. Složili jsme slovo šok. Šum. Šum. Výborně. Dům. Slyším dlouhé U. Složili jsme slovo Dům. Zip. Děkuji za nápovědu. Složili jsme slovo zip. Vám. Tak, a diktuj. A. Výborně. Složili jsme slovo vám. Nás. nás. Les. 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 Los. Tak pozor. Los. Postupně. L. O. No, tak, s, los. Máj. Mhm. Dlouhé, děkuji. Výborně. Tak, to si myslím, že stačilo. To jsou další dvě interaktivní cvičení a v dalším videu budou ještě další dvě interaktivní cvičení.